Tvůj nejoblíbenější recept je... Tyhle náramky mám hrozně moc ráda. Vypadají... Ahoj, právě jsem mluvil s... Moc pěkné. Okamžik, jenom... Dochází mi baterka, dám ho nabíjet. Vím, že... Potřebuji informace o tom projektu. Fajn. Tak co, vidíš mě? Jak dlouho asi? Nevím, 5-10 minut. No, tak se za týden domluvíme. Tak tu máme zelený, ten je moc krásný. A jak se smělo víkendu? Pizza. Uděláte to takhle? Tak jen se.